Děkujeme Lulánku. Dík tobě má baník na kahánku. Ty jedna pražská nádhero. Děkujeme Tomáši Petero. Tvé ruce med kolem huby mazaly, nakonec si prodal náš domov vazaly. Zasloužil bys rákoskou přes Kyty, nechybělo moc a stavěly se tam byty. Co jsou bazaly? To ví i malý Franta, tak dupej na nádr, ať stihneš elefanta. A než půjdeš spát, dříve nezasneš lampu, pouvažuj, co by byla barca bez no kampu. Nic. Stamford Bridge má Chelsea. Tak nám prosím dále nelži. Real hraje na Santa Barnabeu. Stěhování do Vítkovic to teda neberu. Podívej se, jde Bohemka bez dohlíčku a buď rád, že nemáš velký otisk na líčku. Umíráček nám hrál tvůj orchestr na Old Traffordu, je doma Manchester. V Paříži mají, jsou hrdí na Stade de France, my teď máme úvěr v každé bance. Na San Siru hraje milánský Inter, já chci bazaly, a dělá to nebo Winter. Jo, přestal jsem tě mít za profíka, když si vyštval Rendu Bolfíka. Neplatil si pořadatele, s takovým hospodařením běž do... Já jsem tušil, odkud vítr duje a že z chacharů děláš obyčejné chuje. Přitom peněz máš, že bys mohl mít sluhu, nám si tady nechal víc jak 100 mega dluhu. Normální fanda, ten vůbec nic netuše, že chtěl si prodat Krauta, šmejkala Greguše. Tak to asi lesním mechem obrostu, mohli jsme to zachraňovat s klukama z dorostu. Hovátko, musím to říct, stojí to za zmínku, že jsme pokulky v mamutím hovínku s holým zadkem na mizině, jak Milan Baroš po Hercegovině. Na záchranu máme ovšem plánek, pomůžou Šafarčík a s ním i Adámek. Začalo jaro, potom přijdou Hyce, dostanem pod čáru Žižkov a Budějice. I s řepkou, jako padlý sníh, jsou naše dresy bílé, zase přijdou hezké chvíle. Zase uvidím líčku Maluru Truchu, vy máte od ucha k uchu po vítězství.